pořadí již pátý koncert Lednicko-Valtického hudebního festivalu, který se konal v zámecké jízdárně v Lednici, se nesl v duchu náhlé změny. Na předchozím koncertu na zámečku Pohansko exceloval pianista Aljoša Jurinič a violončelistka Latica Anič, oba z Chorvatska. V zámecké jízdárně v Lednici se k těmto dvěma virtuosům měl připojit chorvatský houslista Luka Ljubas, bohužel nemohl přijet. Bohužel nám zavolal houslista tohoto programu, že je nemocný, covid to není, má skříplý nerv v zádech, takže nemohl vystoupit a hudebníci další, Aljoša Jurinič a Latice Anič, narychlo vytvořili program, který byl i pro posluchače zajímavý a svým způsobem jsme mohli i tímto pomoct dobrému účelu. Hlavním partnerem koncertu byla stavební firma Plus, pod kterou funguje i nadace Pomáháme s Plusem, která momentálně i prostřednictvím své nadace spolupracuje na projektu výstavby nového denního stacionáře Vlaštovka v Hodoníně. Vzhledem k tomu, že se Luka Ljubas nemohl zúčastnit koncertu, Lednicko-Valtický hudební festival mohl věnovat 10 000 korun jako příspěvek na výstavbu nového stacionáře. Jak vznikla myšlenka stát se partnerem jednoho z koncertů Lednicko-Valtického hudebního festivalu? A byli jsme osloveni panem Partikou, jestli jsme se rádi přidali právě tomuto koncertu. A naše firma dlouhodobě podporuje jak sport v regionu, tak potřebné a zároveň kulturu, takže jsme se rozhodli, že budeme podporovat i tento krásný koncert. Jaký máte vy vztah ke klasické hudbě? Moc rád vážnou hudbu poslouchám, zdíváme ji do Prahy někdy na koncerty a vím, že i spoustu našich zaměstnanců tuto hudbu vyhledává, tak jsme ji podpořili. V rámci tohoto koncertu byla zmíněna i nadace vlastně stavební firmy Plus. Můžete k ní něco říct blíže? Dlouhodobě máme založenou nadaci Pomáháme s Plusem, kterou se snažíme pomoct v regionu potřebným. A tento rok jsme si vybrali právě stacionář Vlaštovky, který vzniká v Hodoníně. Je to podle nás velmi důležitý projekt, který pomůže rodinám, které to potřebují. A takže jsme se rozhodli, že i tento koncert a výtěžek vlastně z celé této nadace poskytneme na projekt, který bude vznikat v Hodoníně. Ale zpátky k hudbě. Oba protagonisté koncertu Aljoša Jurinič i Latica Anič i bez chorvatského houslisty byli zárukou kvalitní klasické hudby a profesionality, s jakou se s náhlou změnou programu vypořádali. Jak se cítíte po koncertě a jak byste ji popsali v porovnání s tím včerejším? Well, for me as a pianist, one of the biggest differences and specificities of these two evenings is that I played on the same piano, but in different halls. Pro mě jako pianistu to bylo specifické v tom, že jsem hrál na stejný klavír ve dvou různých sálech. Je to velmi netradiční. Za běžných okolností hrají jeden koncert na jeden klavír, přemístím se do jiného sálu a tam je klavír jiný. Pluses and minuses, so just making most of both of them. But different experiences for sure. For me too. Obviously, even I have the same instrument always, but this hall is, yeah. Pro mě také. Mám stejný hudební nástroj jako včera, ale sál je jiný. Včera to bylo více komorní a intimní, ale dnes jsme hráli ve větším sále a více v klidu. Ale bylo to úžasné, jak jsme se navzájem doplňovali. Jsem za tuto zkušenost ráda. Jak jste dnes museli změnit program a jak to bylo pro vás obtížné? Pro mě jako pianistu to byla změna v programu. Měli jsme hrát s Lukou skladby pro piano a housle. Musel jsem změnit program na solo skladby, ale protože jsem hrál solo skladby i včera, bylo to pro mě jednodušší. Pro mě to taková změna nebyla. Zopakovali jsme skladby ze včerejška. Myslím, že jsme tuto situaci vyřešili moc dobře. Hráli jste zde dva koncerty, strávili jste zde dva nebo tři dny. Jak byste popsali Lednicko-Valtický hudební festival, co se týče organizace místa? Na co budete vzpomínat? Absolutně romantická atmosféra. Lidi byli příjemní. Organizační tým se o nás hezky staral, opravdu nemám co vytknout. Nikdy ale nezapomenu na místo prvního koncertu Zámeček Pohansko. Bylo to uprostřed lesa, viděli jsme spoustu jelenů a zvířat, no to bylo úžasné. A také hrát s Aljošou byl zážitek. Dlouho jsme se neviděli, známe se už dlouho, ale nikdy jsme neměli možnost spolu hrát. Souhlasím s Laticou, dlouho jsme se neviděli. Asi nejvíce zajímavé pro nás bylo hrát společně. Oba jsme z Chorvatska, ale nikdy jsme spolu nehráli. Teď jsme se potkali v cizí zemi, na to nikdy nezapomenu. Koncertní místa jsou nádherná. Více mě oslovil Lednický zámek, protože je zapsán na seznamu UNESCO a já se snažím tato místa během svých cest navštěvovat. Byla to pro mě příležitost rovnou si na jednom z těchto míst zahrát. Je to pro mě srdcová záležitost.
Celkově to bylo na festivalu velmi příjemné. Prostředí, organizace, jednotlivé lokace a samozřejmě spolupráce s Laticou. Extremely beautiful here to walk, to look around, and yeah, just very professional organization and very beautiful environment and very special as well the cooperation with Latica.